Vše bude báječné, až zazní srdečné. Vydej se na výlet s námi do říše tvých snů. Nesmrtelné vzpomínky. $20 za minutu. Nedůležitý přídavek. Vidíš, jak obscénní má dům? České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Helena Štáchová. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babidaby SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2016.